sobotu 25. dubna se Kralupami rozlehla mohutná exploze. Jedna z dominant bývalého průmyslového centra města se ocitla v rozvalinách. Řízenou demolici komínu v areálu bývalého lihovaru provedla odborná firma při dodržení přísných bezpečnostních opatření. Pásmo v okruhu 200 metrů od komínu bylo zcela vylidněno. Provoz kolem nádraží v ulici Trojanově, Libušině a Havlíčkově se na 2 hodiny zastavil. Hodně svědků nevšední podívané napjatě sledovalo přípravy k explozi. Historie obilního lihovaru se začala odvíjet kolem roku 1913, kdy byly Kralupy povýšeny na okresní město. V té době zde vznikl moderní závod na výrobu velmi kvalitního kvasného lihu. Volba místa byla promyšlená, stavitele lákala blízkost Prahy, železniční provázanost s hlavní tratí a dobrá poloha v úrodném řepném kraji. Po válce byla Kralupská lihovarnická společnost znárodněna a vznikly Spojené lihovary a octárny Praha. Později byl lihovar součástí Středočeské Fruty. Po sametové revoluci tu podnikala akciová společnost Obilní lihovar. 2 hodiny před plánovanou demolicí komínu došlo k rozmístění hlídek městské i státní policie na hranici bezpečnostního okruhu, které dohlížely, aby se v blízkosti exploze neocitl nějaký náhodný zbloudilý chodec. Důležitá byla také kontrola vyklizení objektů uvnitř bezpečnostního okruhu. Do komína bylo vsazeno celkem 14 kg trhavin. Požární vozy pokropily celé prostranství vodou, aby se zmenšil rozptyl prachu. Několik varovných výstřelů před samotnou demolicí mělo rovněž bezpečnostní účel. Ve 12 hodin 50 minut pak došlo k samotné explozi. Ozvala se detonace, při které byla odstřelena pata 60 metrů vysokého komínu s nápisem Darebák. Když se komín řítil k zemi, naposledy se z něj zakouřilo. Nakonec se sesunul na jednu velkou hromadu suti. I hned po dopadu posledních cihel vyjeli technické služby a začaly skrápit silnici u nádraží, kam se valil oblak prachu. Hasiči pak kropili místo odstřelu. Dominanta obilního lihovaru s komínem už tedy patří do kralupské minulosti.